Ahoj, zdravím všechny. Po německém Elmabu se mi v Německu zalíbilo a pro Čechy a pro Slovensko tak máme zastoupení značky Neis. Budete jí znát všichni, kdo jste viděli letošní Thunder Pro, protože právě kluci z Neisu tak Thunder Pro vyhráli s metrovým sandátem právě na jejich gumu Predator. Ale dneska to nebude o gumách, dneska to bude o spinnerbaitech. Poznáte je podle tohohle za mě velmi hezkého balení, ale ukážeme si, jak to vypadá v praxi. Mám tady nastražený dvě varianty. Tohle je větší, 21 gramová verze, která má dva willow lístky. A tady mám už tu pětku Predatora. Tohle je menší, 7 gramová verze, kde je jedno kolorádo. To je vhodnější na stojatý vody, díky tomu, že pracuje i při pomalejším vedení, ale má větší odpor. Náhradní zdarma v tom balení je i tenhle ten lístek, nebo ten tvar lístku, trošku menším, který se víc hodí pro řeky, případně, když potřebujete jemnější chod. Tady je třeba půlka Predator, to už k sobě celkem sedí. A vlastně k čemu spinnerbaity jsou, asi jak správně tušíte, díky tomu V-čku, tak daleko méně váznou, hodí se tím pádem pro lov v travách, v různých překážkách, kde se ne tak dobře snad dotrhají. Další velkou výhodou je, že ta guma není připevněna na ten háček, to ramínko je celý volný, díky tomu vy ztratíte daleko méně ryb a je tam vlastně taková spirálka, na kterou tu gumu natočíte a ta guma v tom daleko líp drží než na tom háčku, zároveň se při vlastně zdolávání daleko méně poškozuje, méně se trhá, tím pádem vám vydrží díl. To jsou takové dvě hlavní přednosti vlastně spinnerbaitu a tohohle způsobu nastražení. Ta osička je fakt strašně důležitá. Nebo spíš to nejvíc wow asi na té nástraze. Právě protože strašně ušetří materiálu nebo spotřebu těch gum. V každém balení máte ještě zdarma gumové kroužky, které jsou vlastně pro se dávají za takový očko. A slouží k tomu, aby vám karabinka nejezdila právě po tom Včku. Máte tam zdarma v obou variantách, jich pět. Takže takovej bonus navíc. Že s tím občas bývají problémy, že mají tendenci z karabinek si různě sklouzávat, pak to chodí blbě. Tady se vám to nestane. Tak ještě takhle rychlosti porovnání. Tady je 3,5 Predator, tady je 5. Ta 5 už je na tohle L-ko možná trošku už velká, ale tak propagačně. Tohle je 3,5, což znamená nějakých 85-88 mm, tohle je 125. Tady už to sedí za mě. Tady už bych možná šel trošku dolejc. Všechny tyhle, obě tyhle varianty, jak 7, tak 21 gramů, bude dostání v 6 barevných variantách. Barevných, myslím, kombinace těch skirtů. Predatory je probereme někdy příště samostatně, protože tam to bude na díl. Tak za mě takhle dneska všechno. Za mnou je Rákosí, takže jdu nastražit. U dalšího videa zase někdy. Ahoj.